Vím, lidi, tady je Diaz. Vítejte na pokračování na hru Football Manager 2019. Jak můžete slyšet, mám nový a lepší mikrofon, tak snad ten hlas bude o něco lepší. Dřív jsem měl mikrofon společně se sluchátkama, a teď už jsou trošku profík, ne? Když už natáčím po třetí Football Manager 2019, tak snad ten hlas bude v pohodě. Slyšíte mě dobře? Jo. Nechte poslouchat své uši a podíváme se na náš tým. Dneska nás čeká zápas proti Jevilu. Nemám ponětí, jak se začte. Je to uh, pohárový zápas, takže to nějak moc nehrotím a dám tam trošku slabší tým. Jelikož Rashford, Martial jsou zranění, Lukšo je taky zraněný, takže tam nastoupí o něco slabší tým. Bude tam O'Connor, Jones, De Ligt, Valencia, Decha v bráně, Granta tam raději dávat nebudu, protože víme, jak špatně chytal a Sergio Romero je ještě trošku zraněný. Takže v tom máme trošku menší problém. No, na střed hřiště jsem dal Matiče s Frdem, potom Gomese, oni jsme se bavili už minulé, že se mu daří v juniorském týmu do 23 let, má tam, když se podíváme, tři zápasy, dva góly, pět asistencí, což je nádherné číslo. A na hrotu necháme Ibrahimoviče. A jako obvykle, já se vám ozvu přímo ze zápasu. Tak tady máme první šanci. A ta šance už z ničeho nic zmizla. Ale míč zachycuje Matič, takže to vypadá dobře. A tady O'Connor to myslel skvělým centrem na Ibrahimoviče. Ale bohužel Nelson, ne ten ze snů, vím na co myslíte, ale brankář týmu jevil, jevil, fakt nevím, jak se to čte, přemýšlím nad tím a fakt nevím. A tady Fred ale krásný. A ještě hezčí přihrávka příhrávka od Ibrahimoviče na ukonora. což byla veliká škoda, že to nedal. Tam měl úplně docela hodně prostoru Owkonor ale to nevadí, je to mladík a my jsme rádi, že se může rozvíjet. Doufáme, že Sanchez dá aspoň jednoho fíka v dnešním dílu. A tady Pereira krásně zachycuje. Ježiši, břevno lidi, to bylo nádherné břevno. To je veliká škoda. No doufáme, že, a, že Sanchez se probudí a začne dávat góly nebo asistence. Protože minulý díl se mu nedařilo, dal jeden náhodný gól, ale c, je to Sanchez, je to světový hráč. Nebo byl, teď je to furt kvalitní, podle mě hráč, jenom bohužel forma se mu vytratila. A nevím, co s tím. Vypadá to, že nejspíš Sanchez přestoupí z United, protože už je to rok, co se mu vůbec nedaří a už ani moc nástupuje do těch zápasech. Uvidíme Pereira, zkusíme ještě něco vymyslet. Tady Matíč, Valencia, Matíč. Znovu Valencia a znovu Matíč, nečekaně. Zkuste něco vymyslet. Pojď Fred, Valencia, znovu na Matíče, O'Connor. Zkouší střelu a trefuje tyč. Velká škoda, velká, velká. Tak máme další rohový kop. Zapomněl jsem se podívat na úpravu rohových kopů, mi tam někdo od vás po svým díle doporučil. Úplně jsem na to zapomněl, tak se na to společně podíváme po tomhle zápase. Protože je pravda, že Ibrahimovič, náš nejvyšší hráč, stojí až za šestnáctkou. A přitom by měl být v šestnáctce, nejlépe k blížší tyči. Tak to se zkusíme napravit. Tady Pereira zkus něco vymyslet na Valenciu, krásný pás. Valencia a zkouší centrovat na Ibrahimoviče a to měl být gol na 1-0. Jedna, jedna, jedna a rozhodl jsem se, že nejspíš Pereira uh, v létě odejde. A budeme tam muset nakoupit nějakého jiného ofenzivního záložníka. Tady si musíme dávat pozor. A tady velká šance, ještě že máme toho Decheu, který v takových těžkých situacích nás dokáže podržet. Víme, že Pereiroj se vůbec nedaří, ale vůbec. Tak tam dáme Pogbu na druhý poločas. Moc jste mě potěšili a ani Pereira není motivovaný, takže to hodnocení by mu jenom klesalo. Dáme tam Pogbu. <kly> Pardon. A když tak budeme střídat potom Gomez nebo Sancheze, no. Můžeme to zkusit prohodit ještě, jestli se Gómezovi bude lépe hrát na té levé straně. A budeme doufat, že Pogba zase něco vytáhne z rukávu. Kdyby se nám Pogba zranil, tak to jsme pěkně vpytli. To opravdu nevím, co bychom dělali. Pojď, Fred, něco musí vymyslet už konečně. Vidíte, kde stojí až Ibrahimovič? Až za šestnáctkou. Gomes tady. Ježíš Sančes. Gomez to udělal tak skvěle. Opravdu nádherný. Tohle byla ta veliká škoda. To měl Sanchez hlavičkovat. Teda on hlavičkoval, že? Ale mimo bránu, což je docela blbý. Zkusíme hrát na velmi útočnou. Přece můžeme prohrát proti Jevilu, který je v druhé lize. fuck? ta ne v druhé lize, až ve třetí. Takže se nám někdo moc nehrí, no? tak jdeme střídat i my, dáme tam kiezu, zkusíme Valenciu dáme pryč, protože za chvíli bude hodně unavený a zkusíme tam dát toho Dalota a doufáme, že něco vymyslí naši noví hráči na hřišti. Jinak ten zápas dopadne hodně špatně. zatím jsme, alespoň jsme zatím nepustili protivníky do žádné dobré šance, což je klíčové. A musíme už něco přece vy... To byl nádherný zákrok, chudák Matič. Ten se zvedal tam půl dne, tady Fred zachycuje, ale krásný, krásně zachytil, ale bohužel špatně přihral. Takže Matíč, tady O'Connor, který měl docela hodně okamžiků tady, bytečná střela dálky, mohl si ještě vyčkat nebo jít trošku dopředu a zkusit najít někoho, koho, komu by mohl nahrát. Takže rovnou se na penalty, takže tam půjde určitě Zlatan Ibrahimovič, pokud tam máme, Matič tam půjde a potom už ty penalty moc dobře lidi nestřílí, jo? takže budeme doufat, že Dechá udělá nějaký dobrý zákrok. A první jde Fischer, Doufám, že nevypadnem. A krásně proměnil. Uvidíme, co Paul Pogba. Ten na penalty je docela talent. I když občas se stane, že prostě nedá, ale tak co se dá dělat. A toto byla krásná pomelice. Nenechal nic náhodě. Tady James. A teď cítím, že Decha to chytí. A bude to střát do pravé strany, tak do levé, ale No vlastně, když stojíte jako decha, tak je to pravá strana, že? <laughs> Ví smart. Ibrahimovič? Pojď. A je to zatím 2-1 na penalty. Sice jsme vyhráli na penalty, ta, doufám, že vyhrám na penalty, ale v zápase jsme byli ta opravdu tragičtí. <hým> a Decha chytá znovu, takže teď stačí dát ještě jeden gol a už to bude v klídečku. Matič by taky mohl skourovat. Je to zkušený střední záložník a skouruje. Teď si drchá chyté, tak postupem dál. A nastupuje tam Worthington. Worthington, nevím, jak se to čte. Fakt neznám tyhle ty hráče a pochybuje, že znáte i vy. Tak pojďme na to dechá třetí úspěšný zákrok, co? A málem, málem. Směřoval na dobrou stranu a myslím, že ten míč proletěl i skrz něho, ale tak to je fotbal manager, s tím se nedá nic dělat. A tady Kieza přijde rozhodnout, aspoň teda doufám. No nějak k nějak se mu nechce do té brány. <laughs> tak je za A je to tam. Vyhráli jsme. Sice na penalty a to je hodně špatné. To je moc, moc špatné. Takže já dám agresivně. Proto je nejsou vůbec spokojený. Jediný, kdo tam hrál dobře, byla, byli naši obránci, ale ten útok se hodně ta trápil. Můžem, máme klauzuli, že můžeme přivést pět dipáje, kdyby jsme chtěli. Ale ten má 8 zápasů a jeden gol, takže. Nevím, no. Taky se mu nějak moc nedaří, jak vidím. No, podíváme se tedy na ty rohové kopy, na standardní situace, ty už jsem trošku rozdělil. A. Rohy, tady to je. U, útok. Takže my budeme uh, mít rohový kop. Útočník. Hlídat brankáře ne, k přední tyči. Útok na přední tyč, takže Lukaku nebo Ibrahimovič budou útočit na přední tyč. Koho tu máme? Tu hraje, uh, jo. Levé, levé útočné křídlo, Gomez. A jinak všechny můžeme nechat. Hlídat brankáře? Co znamená hlídat brankáře? Hrač bude s Abiem rovnou kopu před brankářem a bude mu bránit ve výhledu. Což není vůbec špatné. A to by mohl dělat Fred, ano. Mohl by to dělat Fred, nebo spíš Matič. Než Fred. A pravý obránce a levý obránce si budou nabíhat do šestnáctky. A nebo ještě špatně, takhle. Valen, naši lev, Leví a pravý obránce budou vzadu hlídat, aby zabránil protiútoku, a bude si nabíhat Delicht a Phil Jones, prostě naši střední obránci, protože ti jsou lepší v lavičkách, než když se podíváme. Hlavičky 15 Delicht a Jones má 16. A když se podíváme na Alkonora, ten ti má i kolik, když se podíváme ti mají 11, takže by to takhle bylo ideální. A tady to znamená, jeli třeba držet se do oka a tady číhat mimo vápno. A tady zautočit z hranice pokutového území. To dělá teď momentálně Gomez, ano, naše křídlo. Takže takhle by to mohlo být číhat mimo vápno. Hráč bude při, při rohovém kopu svého týmu vyčkávat mimo vápno na odražený míč. To by taky nebylo špatné. Ale koho jsme tam dali? Možná Freda, takhle. <coughs> takhle to by ideální. Takže to udělám i něco podobného tady. Takže Zlatan Ibrahimovič sem. Matič bude bránit ve výhledu. obránci půjdou dopředu. Jo, takhle. A ještě ta, to Freda potřebuje tady. Takhle. A v obraně dáme ještě na kraj vápna. Můžeme tady dva útočníky a jeden bude kryt ta ještě hráče eee, rozehrávce na blízkou vzdálenost. stejně udělám ta i tady. Tady. Takhle to dáme. Tak jo, tak jsme se ukázali, jak to funguje. Myslím, že tohle by bylo asi nejlepší zpravit, protože je to takový matoucí a nehodí se to uh, do téhle hry. Myslím, že by si s tím mohli rozhodně více pohrát, aby to nevypalo, nevypadalo to tak lacině. A budeme hrát naši klasickou Herrera Pogba. Dáme tam Dalota. Lindelofa, Chiesa, necháme tam toho Sancheze, nebo tam dáme Gomese, takhle, dáme tam Gomese, Lukaka hlavně, a ještě bych tam chtěl dát Matu místo Pereira protože Pereira se mu nedá říct vůbec. Rashford no, může hrát maximálně 45 minut, aby se nezranil, tak si ho dáme na střeláčku místo Sancheze se asi tam dáme. A to bude asi tak všechno. Ještě tam dáme Bajího, tak může hrát jenom 45 minut maximálně. Takže bychom ho, když tak, hmm, potom vystřídali za někoho jiného. Takže tohle je náš hlavní tým, asi nejlepší, co teď můžeme poskládat, a když nepočítám toho Gomese na, na tom levém křídlu tam by se fakt hodil ten Martial, nebo kdyby Sanchez měl konečně nějakou tu formu, já očekávám, že vyhrajete. A docela si připadám jako fakt Mourinho, no. <laughs> jako nehrau defenzivně, hrau fakt útočně, na tempo na nejvyšší, jenom prostě to tam nechce padat, ty góly. Takže uvidíme, jestli ty rohové kopy nám trošku pomůžou. Tady Dalot na matu a Kieza centruje. Škoda, že tam Lukaku nic nevybojoval. Ještě Diego Dalot, Mata, Paul Pogba zkouší střelu a doufal jsem, že to tam znovu zapadne, protože Pogba zatím kdykoliv nastupoval, tak skoroval. I minulý zápas skoroval, sice z penalty, ale gol je gol furt. Tak Herrera, tady Mata zkouší na se ten Myslel jsem, že bude střílet, ale do 16 na Lukaka, který se tam snažil s dostat míč do sítě, ale to se mu moc nepovedlo. Tak musíme si dát pozor, mají zahuk a všichni víme, jak je to kvalitní hráč. Tady Dalot. Zkouší centr na Lukaka a je to tam. Lukaku asi bude muset nastupovat častěji, protože zlatý Ibrahimovič taky nemá zrovna nejlepší formu. Musíme se hod přetrpět tohleto. A jsem rád, že se nám vrátil Rashford. Opravdu jsem za to rád. Zkusíme ho potom poslat do hry místo Gomez nejspíš. <coughs> tak tady Mata. A škoda, ale ty centry jsou zatím hezké. Tak Diego Dalot. Nindelov. Herrera na telese, který si nabíhá znovu polem křídla, a centruje. A Pogba trefuje tyč a Kieza. Bohužel ta střela byla zblokována, má takovou smůlu. Tak se podívám, jak to vypadá. Tady Pogba je a čeká na ten odražený míč. To by se mohlo hodat taky spíš víc dopředu. No. A vidíme, že Lukaku si nabíha... bude nabíhat k, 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 k přední tyči. Nabíhá si, sice ne tolik, jak jsem očekával. <laughs> tak bají, nic nevymyslel. Dobře. Tak podíváme se znovu. Mata, Gomez, Pogba, Keza má hodně volného prostoru. A je to tam. Konečně prolomil tu kletbu z minulého dílu. A Pogba si znovu připisuje asistenci. Další zápas a další klíčový, klíčová přihrávka od něho. Je to jedno, jestli dá gol nebo asistenci. Kdykoliv v každém kole dá gol nebo asistenci, tak ukazuje svou kvalitu. A Pogba ukazuje už šestý zápas po sobě. Tak musíme si teď dávat pozor, protože ten útok má docela silný. A přesně o tom mluvím. Zaha je opravdu rychlý soupeř a musíme se ho lépe pokrýt. Tak, Kieza, Pogba na Luka Lukaku, to je veliká škoda, mohl zkusit nahrát zpět na Pogbu, on tam byl úplně volný. Ach jo, ach jo. A je to penalta. Pol Pogba bude zahrávat penaltu, takže si může připsat další gol v Premier League. Nebo spíš Division, jestli chcete. Pogba, a je to tam gol a asistence dneska. A je to jeho šestý gol v sezóně, <laughs> je on v Premier Division. <clears throat> Takže jo, ten popel opravdu válí. Tak já jsem hodně spokojený a zkusím to nějak prostřídat, protože Bají by neměl odehrát více jak 45 minut. Takže tam dáme Delichta a zkusíme tam dát i toho Rashforda místo Gomese. <coughs> a se Rashford trošku rozehraje, když byl dlouho zraněný. Tady Zaha jde vidět, na tu rychlost jeho. Myslím, že mohli jít dál, ale neudělal to špatně, Rozhodně Crystal Pala se mohl více sformulovat do útoku. Já už jsem dala, aby z toho lépe bránili lidi. Víc už to asi nepůjde. je vysaká a velká chyba od hráče Crystal Palace, Lukaku, může si nabíhá Kieza a Kieza dává svůj druhý gol. Nádherný protiútok, dámy a pánové. A jsem rád, že Lukaku tentokrát zbrkle nevystřelil, jak to udělal předtím, ale vyčkal si a viděl volného kiezu, který si nabíhal. I Pogba si skvěle nabíhal. Říkal, že to nešlo na Pogbu, ten tomu přeju, ať vyhraje zlatý míč. Tak a tohle to už byl konec zápasu 4-0. Což je hezký výsledek a doufám, že v tom budeme i příště pokračovat. Strašně moc děkuji za to, že jste se podívali na tohle video. Budu moc rád za každý like, odběr, klikněte na zvoneček, aby vám žádné další video neuniklo, protože o to rozhodně přijít nechcete. A samozřejmě za sdílení případně na Facebooku či Twitteru, jestli máte svým kamarádům. Tak jo, moc vám děkuji ještě jednou a uvidíme se u příštího videa. Čaute.